Láďo, teď už definitivně teda si členem reprezentačního Ačka, jedeš na Euro, takže jaký byly ty poslední dny pro tebe, jakoby je zpětně hodnotíš? Tak samozřejmě za tu zprávu jsem strašně rád, ale teďka ten poslední den, vlastně včera, to byl asi nejvíc náročný. Strašně lidí mi gratulovalo, ale hrozně lidí mi volalo, chtěli dělat rozhovory, takže v tom jsem mi mobil nezastavil. Ten zápas proti Izraeli byl zřejmě tím posledním kamínkem v mozaice trenéra Bílka, proč se rozhodl tě vzít na závěrečný turnaj. Byl jsi nervózní a jak vůbec, s čím si do toho zápasu šel? Tak šel jsem do toho jako do každého zápasu, vždycky tam nějaká ta nervozita je, ale jakmile se nastoupí na hřiště, tak potom už ta nervozita jde stranou a snažím se hrát svou hru. Tvůj příběh je takový skoro až pohádkový, ty jsi vlastně loni na jaře debutoval ve 20. v Šardicích proti Slovensku, dával si gol, v Sokolově si hrál druhou ligu a najednou rok se s rokem sešel a jedeš na Euro, takže jak moc je to pro tebe neuvěřitelné? Tak asi kdyby mi to někdo řekl před rokem, že pojedu na Euro, tak bych mu řekl, že se zbláznil, ale stalo se to tak a jedu na Euro, jsem za to hrozně rád. Přesto bylo to hodně rychlo, takže před týdnem jste se vlastně k týmu připojil. Máte čas vůbec na nějakou nervozitu, takovou velké akce, která vás čeká? Tak nějak nervózní zatím nejsem, možná si to přijde časem, ale já na tu nervozitu moc netrpím. Co otec, matka, jak vnímají tenhle ten tvůj obrovský vzestup, raketový přímo, hovořil jsi s nima? No, mluvil jsem s nima, jsou strašně šťastný, taky přítelkyně, jsem hodně v kontaktu vlastně s mým manažerem, který mi denně volá, vlastně radí mi co a jak s novinářem, a vlastně taky to je pro mě úplně nový tohleto, takže jsem s nima v kontaktu a snažím se mi podporovat. Přijedou tě povzbudit třeba do Vroclavy, rodinní příslušníci, přítelkyně? Určitě přijedou, lístky už mám rozdaný. Vláďo, jméno Darida je momentálně zřejmě mediálně jedno z nejfrekventovanějších, jak se vyrovnáváš tu popularitu? No, tak Kavku si na to zvykám, je to pro mě novinka a zatím se to dá zvládat. Jste nejmladší člen týmu, máte nějaké speciální úkoly, které z toho vyplývají? Tak asi jako všude, když se nosí branky, tak většinou chodí mladí, když se nosí míče, tak to je všude stejný v klubech, takže to je i tady. Vláďo už to komentoval třeba Horvy, byli jste v kontaktu, co ti řekl na tu nominaci? Tak ten mi gratuloval, zatím mi psal zprávu a jinak jsme ještě v kontaktu pořádně nebyli. Jaké je tvoje přání pro Euro, protože jsi naskočil vlastně na té nominace na poslední chvíli 3 zápasy, co bys si přál? Tak já bych si přál, aby se nám to povedlo, aby jsme postoupili ze skupiny a samozřejmě, kdyby jsem naskočil na hřiště a zahrál jsem si pár minut, tak bych byl za to strašně rád. Vláďo, ještě k té pohádce, jestli můžu, vy jste byl, nevím, v 16 letech hrozně slabý a maličký, takže to nebylo jistý fotbalová kariéra, pak to těžké zranění, je to i součást tady toho příběhu, jako toho vašeho životního, že prostě ten člověk je jakoby trošku dole a teď se dostal nahoru? Asi jo, tak v těch 16 letech to nebylo zrovna příjemný. Nevypadalo to nějak úplně šťastně se mnou, ale prostě se to všechno zvedlo, nějak se to všechno sešlo a dopadlo to dobře, já jsem za to rád, že můžu tady být.